Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás. Pedro, nezlob se, ale tohle je můj let's play. Ahoj, já vás zdravím, moje jméno je People.cz a já vás vítám u jubilejního 10. dílu z naší série ze hry Minecraft. A ještě než začnem, bych vám chtěl říct, že jsem se na tenhle díl strašně moc těšil, protože poslední díl je tak 3 měsíce starý, možná 2, já nevím. Každopádně je to hodně dlouhá doba. A protože je to taková dlouhá doba a ty let's play nevychází, protože mi to nějak přestalo bavit, což neznamená, že by tahle série nějak měla končit nebo tak, ale prostě jsem hledal v těch starších dílech to, co mě právě na téhle sérii bavilo, a nakonec jsem se dobral názoru, nebo já nevím, jak to říct, že ty první díly byly takový víc uvolněnější, byly takový víc oddechovější, a proto se tenhle díl budu snažit držet toho staršího stylu. Takže si doneste něco dobrého k pití a k jídlu, pohodlně se usaďte a můžete začít koukat. V dnešním díle si postavíme slepičí farmu, je to slepičí farma od Nosíka, určitě ho znáte, já vám dám když tak odkaz do popisku videa. A tady jsem si už nachystal věci, které tak zhruba budeme potřebovat. Vybral jsem proto tohle místo, protože ta farma je velká jenom 4x3x5 bloků. Takže by se sem měla krásně vyjít a nebude zabírat místo a bude to úplně luxusní a efektivní. Takže jo, já jsem si na druhém monitoru přichystal vlastně ty jednotlivé patra, které budeme stavět, takže se na to vrhneme. A na první patře vidím, že tady je jakoby takhle a takhle blok, pak tady je opravdu potřebuju, tak super, tady je takhle a takhle. Jo, to je dobrý, tak a teďka tady je blok a tady. Jo, to by to mělo být. Tak a teďka přijde už taková trošku, řekl bych, namáhavější část, a to bude tak, že tenhle blok si odkopneme a tady si dáme, tuším, že dispenser. Tak tady potřebujeme raily. Hop. A dáme si na to vozíky, ale ještě předtím, tak teda asi uděláme. Tyjo, to je takový zmatený tohle. Tak a tak. Super. Aby nám ty raily neujeli, tady můžeme dát nějaké bloky. Tady a tady. Tak. Tady dáme teda ty vozíky. Tak a teďka přijde taková trošku, sorry, tebe odkopnu teďka. A taková trošku jakoby náročnější věc, a to je ta, že tady dáme blok. Tady dáme piston, který směřuje do toho bloku, což se mi doufám povede, ano. Tak a tady dáme páčku. Teď to zapnem a... Tak super, jo, a teďka... Jo, super, tak tohle můžeme zničit. To taky. A můžeme se vrhnout na další patro, ještě moment, ne. Ještě nám chybí tady blok. Hop. Tady redstone. Je strašně málo místa v inventáři mám. Tady redstone, takhle. Ne, tady redstone, tak tady dáme Pítra a tady dáme redstone. Ty jo, to je takový složitý obvod, jsem už dlouho nestavil v Minecraftu. Je pravda, že jsem v Minecraftu nestavil z redstone už hodně dlouho. Teďka přijde už část patro, které bude trošku nebezpečné, protože tam bude láva. Takže uvidíme, to zvládne. Tak, tady dáme zase sklo. Ježíš, já jsem to zase tak. Sklo a sklo. Tak, tady bude teďka... Jo, tady bude, opět tady bude směřovat tady. Tak, šup. A. Tady bude blok. Jo, tady bude blok. A tady bude blok. Tak, super, tady bude ta láva. Jdu tam teda. Jo, bude tady ta láva. Tak, a... Můžeme se vrhnout na další patro. Se můžeme stavět. Takže tady dáme sklo a sklo. Doufám, že té lávy nezaučím teda. Jo, a mně chybí přesně jeden popr. Tak si pro něj dojdem. Tady dáme dropper. Tak. Tady dáme bloky. Šup. Ještě vykopem. Šup. Tak. Tady takhle. Tady dáme ten komparátor, nevím, jak se to jsou je. Ne, moment, já jsem dal tady chybu. Tady má být torčka.
A už se do toho zkrátím, tady máme očka. A pak tady si vyskáčeme. Hop, hop. Ještě jeden. Tak, super. A tady má být točka. Tady má být redstone. Ty, doufám, že to bude fungovat, protože jestli ne, neklepne. Tak. A snad jsem ten redstone měl všude. Mám taky pocit, že ten redstone má být tady, ale... Sakryš. No, uvidíme. Tady má být asi redstone. Ano nebo ne? Počkat, já si to zrekapituluji, takže tady takhle, jo. Pak tady takhle, tam byl ten blok. Tam byla ta točka, která byla tady, jo. Pak tady bude točka komparát. Jo, tak to by mělo být OK. A teď si dojdem pro ten hopper. Já to tady rozkopu, protože se mi nechce obíhat zase celou naši noru. Lalalala. Tak šup. Ne, tady. Takhle aj. 4, 5. Tuším, že jsou potřeba. Tak půjdem. A mám to jednu trulu. Super. Tak šup. Šup. Tak a máme to. Jeden hopper. Doufám, že už není potřeba víc, protože tady furt takhle lítat pro hoppery a zpátky to asi strašně zdržuje. Tak. OK. A teď ten hopper bude směřovat asi sem. Ne, jo. Doufám. Tak. Tady bude toto. A to už je vlastně poslední patro. Což je super. Tady bude totok, tady bude totok a... Tady bude totok a totok. A... Totok, čekat. Jo, ani nevím, kde jsem teďka. Nejsem, super. Tady bude totok. Jo, tady mě všichni by natáhat redstone a tam bude tohle. Ale s tím hopem bude tohle. Oho, já jsem jumper. Tak. Jo. A tady na dva piky, to jsem zapomněl říct, a tady na dva piky, to je strašně důležitý play, musím to tak dejít prostě, nevím proč. Tak. OK. Lahýsa, dobrandýsa, tak a tady dáme tohle. A teďka už snad to bude fungovat. Každopádně ještě to zapojovat nebudem, nebo nebudem tam dávat slepice. Jo a já sám mimochodem neřek, co je za novinky tady na tomhle světě. To se na to jsem zapomněl úplně, tyjo, to se úplně to. Vypustil z hlavy. No, takže máme nový spawn. Je to takový lítající ostrov s velkým stromem. A přidal jsem na tenhle server plugin Multiverse, který umožňuje vlastně mít víc světů v jednom serveru, takže máme svět na těžení, na jakoby pískovnu, že tam je samý písek na tom světě, jako já nekonečná poušť. A pak na testovací svět, což je úplně luxusní. Máme tam na tom testovacím světě máme kreativ, máme sdělený inventáře. Takže tam můžeme zkoušet naše plány a takhle. A je to úplně mega. Tak jo, teďka tady musím dát toto. Aby se pice neutekly všude okolo. A teď teoreticky, když bych tady hodil vajíčka. Já vůbec nemám tušení, kde by mohly být nějaký slepice. No to je jedno, tak jo, tak si vezmeme papu. Má něco u sebe důležité, kdybych náhodou umřel, i když to je velice nepravděpodobné. Tak super. A vezmem si za sebou. Tak, viděli jste vůbec tuhle stáj? Já mám takový pocit, že aj jo. Ale pokud ne, tak toto jsou naše stáje a jsou úplně luxusní. Další novinka, která je, kterou sám neřekl, tak máme, že tyhle kravičky, které plánuju pěstovat, nebo spíš chovati, na kůže, které budeme potřebovat na knihovnu, která bude v ložnici, kterou chci lehce poupravit, protože se mi fakt nelíbí, jak vypadá teďka a chtěl bych ji udělat daleko lepší a hezčí a úplně luxusní a taky to je asi druhý a větší důvod je ten, že nechci spát se sandíkem na jedné dvojposteli, protože lidi mají takový pak divný keci s tím, že prostě spíme v jedné dvojposteli a tak dále a tak dále. A furt do nekonečna se vymlouvat prostě nemůžete a tak bude lepší, když budeme mít ty oddělené dvě postele a pojď sem zombíku. Hele mrkev a tady mám dokonce wow, enchantovanou helmu Unbreaking 2, což je docela dobrý enchant a golden leggings z jednoho skeletona. A tady je Witcher. Oh la la. Oh, co mi z něho padlo.
Ježíš, nech mi ty slimáku, teda pouku. Soráč. Co mi spadlo z toho? Oh, Potion of Healing. To se na něco utočí. Tyjo, tady je hodně příšer. Tady je fakt hodně příšer, hop. Stalo ti to za to? Takhle bych tě ušetřil. Tak, ale vidíte nějaké slepice? Ty kráso, já teda ne. Nevidím nic. Ale možná bychom se mohli kouknout do toho světa těžícího, protože tam je úplně luxusní flower biome a to jsou samý kytičky a je to strašně nádherný a luxusní prostě, ale teďka fakt ty slepice nemůžu najít. Že bychom se fakt vydali do toho těžícího světa. Já mimochodem mohl ukázat teda, tyjo, tady je taková jezírko hluboký. Tady je spousta ovcí, ale já chci slepice. Zrovna když prostě potřebuji slepice, tak nejsou. A když je nepotřebuji, tak jsou na každém rohu. A spívá se? Ne, nespívá se, dobře, to se mi jenom spívalo před očima. Ach jo, ten metano. OK. Ty kráso, nevím. Nevidím nic. Žádné slepice. Tak to je špatné, to je špatné. No, tak já bych to viděl tak, že tuhle epizodu ukončím, pokud se vám hala kráva. Ahoj kravičko, nedáš mi masíčko? Taky básnický střevo. No, wow, opět masa. Dobrá kráva. Tak jo, tak já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, tak budu rozhodně dát, když dáte palec nahoru. Pokud chcete, tak mě můžete sdílet nebo odebírat, což mě taky strašně moc potěší. Napište mi nějaký hezký komentář, takže se mějte a čau čau.